Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Klus. Tomáš Klus. Dobrý večer. Dobrý večer. Neměl jste někdy problémy se srdcem nebo něco takového? Ne. Neměl. Ale slyšel jste teďko pana profesora, nejlepší je příjemně se unavit? Jo, to umím. To je dobrý i pro srdce, i pro vás. Ano. Ale teďko vy máte takovou iniciativu, která trošku je spojená se zdravotnictvím. Tady se na to podíváme, počkejte. My si tady vyjedeme s tou televizí. A to myslím tu iniciativu Mezi ploty, aha, nebo vaši účast tam. A to mně se i líbí, jak je to udělané, a bude to chvilku trvat, asi nevadí, než to najdu, ale... Se uklidní srdce aspoň. No počkejte, já to tady musím zapnout. Ono to tady jde jako rychle s tím letím, ale musíte to na YouTube si to najdem. Hledal jsem místo, kde bych se cítil normálně. Jestli mi jako rozumíte. Protože ten svět venku je plný arogance, bezohlednosti, lhostejnosti, kdo ví čeho ještě. A já se ho už prostě nechci účastnit. A proto jedu mezi vás, který to máte stejně. Jedu s klidem. Klidem. Víš, jakou to dalo práci? Patříš do bohy. Ano. No ale je to hezký a ta iniciativa je úžasná. Ale vy to nemyslíte tak úplně, ale částečně jo, ne? Je to legrace trošku. No, ale zdá se vám, že arogance je dost všude, jako? Myslím si, že jo. Jo? No. Je to takový... No tak ale to víte, lidský život je trošku rvačka. Doba je taková. No, doba byla i horší. Jo, no byla, no, to je pravda. Tak dlouho mír ještě nebyl. To je pravda. Teda já nepamatuju. No a vy žijete takový šťastný život, já že jo? Já žiju, zaplať pán. Červené, bílé. Bílé, děkuju. No. A to je dobrý na srdíčko. No samozřejmě, jo. Samozřejmě. Já nevím, no, já myslím, že ne, já bych pak... Ne, a mě rovnou nepřinesli, jako... To dobrý na srdíčko a mě nic dobrý. Ne, já jsem říkal, když je tady Jan a Jan, že bychom si mohli napít vína. Mohli, no, tak, to tak, a, tak je to dopadlo. Že Jan a Jan, tak se pije víno. Jo. Aha. No, tak je to dopadlo, no. Vám dali na srdíčko, přitom vy ho nemáte ani vytahaný. No. Tak. Na vaše zdraví. Zdravíčko. No to je to červený, co jste tady s ním byl před chvílí, ne? Ono tam vzadu nikdo nechtěl, tak jste ho přišel dát. Ne. Nechcete červený, musí... Tomáši? Ne, ono se musí vydejchat, víte? Jo. Červený víno vám to musí... Jo, tak on s ním byl venku, aby se vydejchlo. Tomáši, můžu vám nabídnout tady krauzinádu, jestli chcete. Takže je to. Ono to fakt je. Já jsem nevěděl, že to je, a ono to fakt je. Je. No jo. Dáte si? No tak moc rád, já jsem o tom hodně slyšel, ještě jsem to neměl. To je zdravá na srdce. Děkuju. No, a když je to teda takový domácký, teďko můžete taky něco zeptat. Můžete, já bych se chtěl strašně zeptat na toho pana Odvárku. Ano. Jo? Ten je tam. Který to je? Ale víte co? Ne. Já jsem si dneska nekontroloval, jestli je tady. Protože jsi si říkal, že ho před váma zatajíme. Ne, pro mě je to důležitý, protože... To je on. No to je on. Vy jste ženatý už. Nebo ne? Pozor, on je dost nemluvný. Aha. To, a to by vyhovalo, protože sestra mé ženy by chtěla být Odvárková hrozně. Jo. Takhle, ona by chtěla to jméno bez ohledu na to, co za to dá? No, ona jediný, co chce, je, abyste ji bral sem a vždycky tady byla s váma prostě. Je skromná, oni to mají v rodině. A dobře roděj. Počkejte. To už tady budou jenom Odvárkovi všude. Pane Odvárko, tady máte, jako do toho já mluvit nebudu. Ne, promiňte, já jsem jenom to... Já ne, mě to nevadí, jo. Já jenom když jste řekl, že dobře roděj, tak... No. Do toho a to je nedovolím. I pro vás dobrý. Prosím. To pak tady bude sama Odvárka. Jo, že to budu mít plný, jako. No jasně. Ne, tak já nevím, pane Odvárko, jestli chcete na to říct, co Tomášovi, mohli by vám zapnout ten mikrofon, ale no, zvážíte. Máte teda zájem, tak může, no. Já ne, spíš ona je tady. Je tady.
Ona je tady? Ona je tady, no. Tak mě by to nevadilo. Říká, že by mu to nevadilo, to jste hodné. No. No tak to necháme na potom a no, jenom asi se toho ujmete. Pokecáte, uvidíte. Takhle, pokecáte, uvidíte, porodíte, no. No. Pardon. Dobrý. Vy jste teďko, no ještě taková, jako dobrý, vy jste volnej teďko? Co uvidí? No, ani ne. Ani co? Ne. Ani ne? Ani ne. Jak ani ne? Jo nebo ne? No ne. Ne! Plachej, plachej. Neplachej, ne. Zadanej! Neplachej, zadanej. No a tak to si to s Tomášem vyřešte potom. Ale hlavně, ať sem na mě nikdo nechodí, já za to nemůžu. Já to tušil, já jsem na začátku vás ani nekontroloval dneska. Já jsem si říkal, přijde klus, ten bude zvědavej na odvárku. No, tak on je zadanej, tak zadan, jako... To mě to, já jsem si říkal, no, že to asi už... Zkusil jsem to. No tak to si pak vyřešíte, ale... Tak vy jste na to koncentrovaný, kdo dobře rodí, protože vy teď čekáte třetí dítě, ano, že jo? Ano, ano, vidíte to. No. Jste takový rozjetej, no, teďko. No tak, já už nemám na vybranou. To no, už jede. Máte holčičku, chlapečka a teď bude třetí. No, ty holčičku, chlapečka a tady se dělá ještě třetí, jakoby ne tady, na to tyko. Ano. Jo? A teď bude třetí. Bude třetí. No, ale tak to jste šťastný, protože máte holčičku, chlapečka, žena. Žena má taky holčičku a chlapečka. A Tomáška? Ne, my to nemáme takhle. Jakože bychom měli Tomáška? Ne, to ne, ale vás jakože má. Měla, no. To ona mě má. My no, se tak máme. No a teďko bude mezi ploty. Teď bude mezi ploty a tam taky budem. Tam budete, tam... pak budete ještě, myslím, na nějak něco Praha slaví, ne? Nebo Praha město hudby, nebo jak se to jmenuje, nebo něco. Jo, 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 takový, taková ta baskerská akce. No, to bude. To a bude na taky. Podzim bude turné, nebo na něco? Podzim my budeme pokračovat, protože my jsme zahájili turné Recyklus už vlastně před... Teď už to bude skoro 3/4 rokem. Ano, ano. A bylo tak úspěšné, že jsme se rozhodli v něm pokračovat. Že my jsme měli takovou zvláštní věc, že my jsme vždycky dělali dvě turné třeba za rok. A jsme zjistili, že to je moc zbytečný. Že no, stačí jedno? Stačí jedno pořádný. Co to máte tady to? To je můj snubní prsten právě. To máme se ženou, že ona má bílý, já mám černý a každý dítě jedno, jedna perla. Je stačilo už. No ne, ale já myslel, že to je boxer, jako narvačku. No, to manželství, a pardon, mohli to jistě. Jo, to je takovej dvoj-troj prsten, jako na dva prsty, tři perly. A to je na každý dítě jedna značka. No, jako? Vypadá to tak. Jo. No, uvidíme. Čili já bych měl 4 tyhle ty kuličky. Jako. Kdybyste měl 4 kuličky. 4 kuličky a můj táta by měl tu ruku, že by nemohl pracovat. By si mohl dát do kapsy akorát. No, tak vy to máte taky na levý, pravou hrajete na kytaru. Já si ho bohužel musím na kytaru sundávat. Jo? A to je nějaký zvyk někde? Nebo od někde co myslíte? Jako nosit prstinky, to už je stoje leta. Ne, ten počet dětí. Jo. Ne, to tak náhodou vyšlo, že bychom si to koupili ještě předtím, než jsme vlastně měli ty tři. Tak, já myslím, no, že vždycky, když je dítě, tak jdete si nechat udělat kuličku další. Kuličku. No taky by to bylo zajímavé, ale není. Není. Kolik je holčičce? 4 roky. 4 roky, čili ta už chodí do školky, ne, aspoň někde. Jo, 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 občas jo. No a chlapečkovi? Tomu je rok, teďko rok. Bude. A teď se narodí? Teď se narodí a bude vlastně nula. Už se narodí, no, když, bude nula. I když je třetí, tak takhle, vlastně to... Den, když se narodí, bude jako nula, a pak to už vlastně to jede. No, ale tak odhadem bude asi kdy? Bude asi v koncem srpna. Koncem srpna, no. Čili bude od chlapečka... Od 15 měsíců. 15, no, tak to... Ani ne. Ani ne. A to bude chlapeček? Asi jo, ne? To ne, bude to holčička. Jo, tak to je klika, protože kdyby to byl chlapeček, tak to... No tak vy to víte. Chlapeček. Ona to ví, paní, jenom a vy ne. Já to vím, ale nevím, že jo, to neříká. Jo, ona to neví, že to víte. Ona neví, že to víte. Ne, ona... Neměš to jenom o to, že dva chlapečci blízko sebe je nebezpečný, ne, ne, ne. To se perou. Dobrý je to, dobrý je to. Je to dobrý, jo, je to holka teda. No. Jo.
No ale tak oni pozor, ty děti pak trošku stárnou, a se to malinko zhorší potom. On to každý říká, tomu nikdy nevěřil a ono se to malinko, pak přijde puberta, to je velmi náročný období. To tak víte. Pak tam je to víno, pak se dá řešit různě. No tak to je takový, jako to se musí vydržet, se to pak zase trošku zlepší, ale ta puberta je náročná, protože to ve vás objeví blba najednou. Já to, rozkryjou to. Mám pocit, že to už Josefína trošku jako zjistila. Jo? No, že jsem malinko blbej, no. A tak, když třeba něco hrajete, tak se jí to líbí, už z toho má pojem? No, ona měla takový období, že poslouchala tátu. No. A teď už ne, teď už ona jako má zahraniční hvězdy. No a... to takhle bývá, no. To je schválně. No už je to pryč. Pšt, já poslouchám. No. Nespívej. To je, no to je zvláštní. A taky jako už je taky pryč to, kdy ten tatínek já jsem byl ten jediný muž na tom světě, že jo. A to je ta školka. Ona přišla do školky. Pozor, přišla do školky a má dva kluky prostě. A to je konec, že jo. Já jsem jedinej na světě. Vy máte už moje teď, holka. Vy máte už teď tohle, jo. To vás čekají krušní časy. Já vím, no. Už se objeví s těma beďarama takovej. Ne, ne. Dobrý den, může Josefína ven? Nikdy. To nebude dobrý den, může Josefína ven. Ten jenom bude stát vedle Josefína a řekne, tenhle jo. Mě praská srdce. Jdem do toho. Já děkuju pánu bohu, že dceru mi nedal, protože už můj otec s tím měl ohromný problém. A vidím, že vy směřujete stejným směrem. Jo, vypadá to. Já to chápu, je to těžký, ale s dcerou se na to člověk musí připravit. Můžu to víno taky? Můžete si tohle. Můžu s váma. No, došlo. Ne, já ho nepil. Jo, takhle. Ne, tak až se napijete vy. Ne, já mám syny, jo. Já nemusím. Tak. No, ale pane profesore, vy máte dceru? Děkuju. Ne, já měl dva syny, nebo dva mám syny. Dva syny, ale můžu vám říct, že puberta u vnoučat je ještě horší než u vlastních dětí. Jo? Máme 7 vnoučat a už někteří jsou v pubertě a... Já bych to skopnul totiž. Můžu to dát tady, nevadí vám to? Ne, nevadí vůbec, ne. Že tohle ještě jako vydrží, to by se asi nic nestalo a to červené víno už by asi bolelo. Ne, to si dejte oboje, tak já k vám mám takovej soucitnej vztah teďko. Děkuju. Když vyžárlíte na dceru ve školce, co vy máte před sebou, hele. No tak, aby si pamatujete sebe mladýho, ne? Když jste chodil za holkama, no tak přece to těm holkám taky dopřejete, ne? Jistě, no jasně, no. Vyť jo. Co? Tak jestli se mi tohle bude vracet, tak to bude hustý. No co jste myslel, že se vám bude vracet? Že přijde Mikuláš nebo co? To víte, že se vám to vrátí, no, někdy to bývá ještě horší. Děti jsou květy života, no. Jo. Ale vy nám tady potom ještě zaspíváte, já vám tady zaspívám. Ale až potom. Až budete chtít, řekněte, mrkněte. Já vám řeknu. Dobře. Tomáš Klus! Chtěl jsem se zeptat, pane profesore, a... Jsem tady zavedl inovaci, víte? Ne, já koukám, jenom jsem se chtěl zeptat, až to dopijete, vy plánujete, že domů taky poběžíte? Poplavu. Poplavu.